There's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight. We are losing this fight. Oh, help our souls tonight. There's no one. Já vás tady zdravím, tady Morlox a je tady další díl ze Stylecraftu a dneska to bude takový testovací díl, protože jsem si nastavil shadery a jsem zvědavý, jak to rozjedu. Samozřejmě shadery asi nebudu používat na streamu, protože by se to možná sekalo. Je teď asi 9.30 ráno, je teda tady poměrně málo lidí a v dnešní díle teda jsem si nastavil Chocapic shadery na medium, tuším, protože high už jsou, mě to jako moc rozdíl nepřijde a medium 30 fps víc asi nerozjedu bez jako natáčení i se shaderem a prostě 30 fps stále 30 fps a to si děláš srandu. Včera to byl úplně mazec a wow, to si děláš srandu. To si děláš fakt srandu, Ultron SK zrovna takhle ve videu. Včera ten stream byl strašně mazec, jsme se strašně pobavili si myslím na TSku úplně nejvíc a vy jste mi dali tolik věcí, že ani nevím kam už s nima pomalu a já si asi nasadím jakože celý set, ten santovej. A budu vypadat jak Santa, tak, a ty shadery, wow, to se mi strašně líbí, no, uvidíme, jak to půjde to video, ale myslím si, že zatím v pohodě, protože, ty kokos, hustě, to je právě dobře, kámo, lol, tady to ještě doplníme, ty, není zase takový menší dáreček, ty jo, to je strašně hodně, koukejte, kolik tady od toho, tohle je všechno od vás, dámy a páni, jo, chápete to? Ty blázny, prostě na streamu včerejším. Mám tady neskutečně hodně rachejtlí, tak to si určitě vypálíme někdy. A je vánoční ten, to jsem ještě neměl. Počkej, on to nějak nejde, ono to nějak nabíhá, nebo co. A je tady zpátky loterie, takže teď hodně sázím, uvidíme. A jdeme teda pro bloky, já nevím, kde jsem je nechal. Původně jsem je možná nechal někde tady. Jo, protože já jsem to tady prostě naházel, jo, tady mám třeba blok zlata, ale tak to nás teď nezajímá. Jinak, ukážu nový donatory, tady co sem přišli, tady nic není, tady 250 desi LP poslal, další blázen prostě, desi LP, 250 korun už. A zde máme nový donatory Janes154, ten poslal super klíč a nějaký itemy, tím tomu moc děkuju. A MacoSK 600 mega na Stylecraftu, prostě blázen. Blázni tady ty dva lidi a samozřejmě všichni, co mě takhle podpořili. Pozdravuju do videa, Ultrone, zdravím tě, díky moc za ten dáreček. Hele, ty shadery by se mohly používat častěji, ne? Já teda nevím, já jsem to dal česky, jo, sorry, jestli to... Já mám tady ty Chocapic V5 test, jo, tady ty, protože tady ty mi nejdou, tady ty normální Chocapicy 13-kový mi nejdou, jdou mi jenom tady ty, no, tady jako V4 to mi nejdou, jdou mi tady ty. Jinak jsem strašně rád, že udělali prostě ty shadery jako v normálním nastavení, protože ono to tady jste si museli vlastně dát normálně shader verzi a tak no, zkusíme to do shopu, jaký tam budou lagy. Jejda, jeden nánku, toto tady asi nebudeme moc úplně bejt jako tady v tom mém shopu. Tady je trošičku 20 fps při nejlepším, když to tak vezmu. Tady je jakože hodně lagy, ale mám tady od vás nějaký ještě tady věci, mapy, lyžařskou bundu, hlava, asi hráče, nevím jestli od hráče, nebo
jestli mi ji prostě dal ten člověk. Nevím, jestli mi chcete dát hlavy, tak mi ji dávejte zvlášť, jo, protože já potom nevím, jestli to je vaše hlava nebo takhle. Jako když mi dáte vaši hlavu na streamu třeba, tak poznám, že je to vaše hlava, že jo, se kouknu na nick, ale když takhle mi to dáte mimo video, tak já potom na to prostě zapomenu a už nevím, jestli jste mi ji dali. A vydržte, tady byste mi dali úplně mega Ragnaroku, jo, tady další Ragnarok, Poseidony prostě úplně blázni tady, já říkám, jo, včera mi padlo ze Super Truhly Starcraft Rico, to jste viděli asi ve videu, nebo na streamu, a jinak tady vlastně nic asi jinýho není, Poseidonovy slzy, to vůbec jsem ještě nezaregistroval, co to vůbec je, ale je to nějaká rychlost dýchání pod vodou. Jo, takže jsem si tady oblíknul teda ten Santuf set a my si zajdeme tady pro ty tyjo, kid super, tyjo, to mám strašně hodně kid super. Asi začneme někdy dělat tady, protože tady ty shadery jsou strašně pěkný a ve videu to taky působí docela fajn. Koukneme se teda, what the fuck, to buguje. Tady to buguje. Čekejte, já nevím, kam jsem je dal. Jo, tady mám další kit super, jo, já tady prostě mám toho tolik. Co je tady to? Víš, to nic nedělá. Protanec, já jsem si to udělal nějaký efekt. Tak nic. Potřebujeme, no já mám zrovna v shopu, no, a tam se mi úplně nechce pro něj jít, protože jakože tam jak je těch hodně item frameů a všeho, tak jo, tady, haha, já to říkal, že to někdy mám, blok křemene, no, ten, to tak jako češinu mít ve hře, to zase není až takový problém úplně, si myslím, ale Napište, jestli mám nechat shadery nebo ne. To záleží opravdu na vás, jestli dáte přednost tomu, že to bude asi čistější, jako ten Minecraft. Nebude tak zalagovaný. 38 FPS má prostě nějaký člověk třeba i normálně bez nějakých módů, jo. To záleží jenom na vás, jak se tomu postavíte, jestli teda si ty shadery mám nechat, tak to mi napište rozhodně do komentářů. A uvidíme. Tak je to tady osvětlený, je to osvětlený fakt pěkně. Jinak, já udělám na to i tutoriál, ale kdo na to teď kouká, tak vám řeknu jednu věc, uděláme si tohle napřed, tak vám řeknu jednu věc, a to takovou, že pokud si chcete zvýšit FPS v Minecraftu a třeba použít ty shadery nebo takhle, tak nemusíte mít úplně zázračný počítač, já nemám zázračný počítač, já mám i5, 1,8 GHz, což je na dnešní poměry málo, ale co se týče toho zvýšení FPS, tak se stanete třeba Optifine, to je taková normální rada, ale další rada je, stáhněte si, běžte do správce úloh a tam si dejte podrobnosti a najděte si Javu, když máte spuštěný Minecraft, najděte si Javu a tam dejte pravým tlačítkem nastavit prioritu procesoru. Ta priorita procesoru prostě zapříčiní to, že vlastně všechny hlavní aplikace, co jsou teď prostě na prvním místě, tak jako přenechají to první místo právě Minecraftu a bude se vlastně počítač zaměřovat na ten Minecraft, jo. Zvedne vám to FPS, ne o moc, ale myslím si, že vám to bude to ta hra prostě plynulá. Jo, bude ta hra plynulá. Jinak tady jsem se koukal, že jsem zrovna neměl dokončený stone, ale tak to nevadí, už je hotovej. Tak. Máme teda tady už hotovou tu místnost. Já možná ještě tady pojedu dál, nevím, jestli tady pojedu dál dole, protože vlastně my všechno máme vlastně pod zemí. Když si to tak vezmete. A já nevím, jestli tady mám někde ještě. Hele, mohli bychom si to prostě po staru vypálit. Já myslím, že bychom si to mohli
postaru vypálit. Jo, jinak, rest p norhou, to, co jste mohli vidět vlastně v mý vlastně realitní kanceláři. Tak, tenhle dům, vidíte, že už ho nemám, vlastního Fraja SK, koupil si vlastně první dům z téhle vlastně kanceláře, tady máme našeho přítele nějakého, a tenhle dům teda už nově už teda vlastně nějaký jiný člověk, já to potom v té realitce změním, ale jsem rád, že konečně teda někdo, že konečně někdo si koupil nějaký domeček, sice není nějak moc velký, ale tak přistaví se, že jo, tak to je asi jasný, že se přistaví. A my se jdem po staru vypálit prostě kámen. Já si myslím, že to bude v pohodě, protože kamení, tady si vezmeme kamení, jdem si hrát s kamením. A ještě nějaký uhlí to, jo, tady uhlí. Já to vždycky vidím až na poslední chvíli. A já nevím, jestli tady v tom domečku máme kamna, nebo jestli jsme je přesunuli dolů. Tady máme jenom jedny, tak to je jedno. Tady se mu zrovna vypaluje maso, tak to mu vezmeme. Dáme si tady vypálit tady to. Tyjo, ten Minecraft konečně dostal takovou novou pěknou grafiku, tyjo. Ale ta ruka tak trošičku buguje, vidíte tu ruku? Ta textura té ruky. Jak trošičku buguje. No tak asi jak se s ní hejbe, no. A tak jako, já z toho nedělám vědu. Aha, on jsem doplnil, jsem to doplnil všecko. Vypadá to fakt pěkně. My tady totiž toho kamene máme strašně hodně, tady máme pár stonebriků. Ale my to šutru máme strašně hodně. A já si tady vezmu 3 staky. Dáme teda postaru vypálit. Protože je to asi nejlepší způsob. A ještě tady máme maso. Máme tady masox. Ale nevím, jestli tady ty staríky super se můžou používat. Nebo prodávat asi, ale nevím, jestli se můžou prodávat, protože jsou to vlastně starý itemy. Takže kdybych porovnal sekerku s tou novou sekerkou. Účinnost 4, účinnost 5, jo jasně, takže tady v té sekerce je účinnost větší jak tady v té, takže vlastně tady ta by se měla prodávat za míň peněz, ale ne, prodávat nebudu, protože to jsou starý itemy a myslím si, že ani se už nemůžou prodávat nebo tak, ale uvidíme, no. Tak. Dobře, paráda. Paráda, doděláme tady tu část, já to do příštího dílu zatím vypálím, celý ten cobblestone, nebo všechen ten cobblestone, zkusím vypálit do stonebricků, protože těch stonebricků budeme potřebovat hodně. A ano, mohli byste si to koupit, ale tak dáme trošičku kapku survivalu do, takže si jako vypečeme, víte co? A za 2 minuty je loterie. Mám 10 tiketů, uvidíme, jestli budeme mít štěstí nebo ne. Oho, ten stín je zabitej. Musím klikat opravdu po jednom, protože jinak by to asi, no už vidíte, co se stalo prostě. Jo, jenom jsem trošičku koupil a už je to. Už je malér na světě. Tak. Počkáme si teda na tu loterii. Tady to teda máme zatím aspoň už dodělaný tady. Vypadá to fakt epicky. Tady to taky trošičku, jo, ono se to jenom buglo to světlo. Jinak to, jo, vidíte, ono se to vždycky bugne, než tam přijdu. Jinak je to krásně osvětlený, si myslím. A to by teda asi bylo všechno. Počkáme teda ještě na tu loterii. To mě zajímá nejvíc, jestli vyhrajeme tady přímo ve videu, nebo jestli bude mít štěstí někdo jiný. A tyjo, taková velká díra, to budeme potřebovat minimálně. Tak 10 staků, 10 staků počítám. 10 staků, vidíme, jestli jsem měl pravdu. Ale myslím si, že 10 staků určitě. Tady vidíte, kolik těch kitsuperů máme. Tady zase starý kitsupery, nový kitsupery. Jo, ale tak my to prodávat nebudeme, že jo. Takže by asi neměl být problém s tím, že jsou to starý itemy. Jináč nevím, jak pokročil tady se spavnerem. Přímě. Na serveru byl, ale nevím, jestli pokročil. Tady to nějak nevypadá změněný. A zde... What the fuck? To co?
Jo, tady očividně taky žádný pokrok. Asi čeká, až mu to udělám, uvidíme. A kolik nás dělá? 53 sekund do loterie. Jinak co se týče livestreamu, tak se snažím dělat každý den, uvidíme, jestli nám to vyjde. Samozřejmě napište teda názor na tyhle shadery, vypadá to fakt úplně krásně, hlavně ta voda. Ty jo, musíme si udělat prostě nějakou vodní tu, vodní nějaký palác, nebo nějaký prostě nějakou chatu na vodě, to bychom si mohli udělat, prostě si najít nějaký ocean a udělat tady prostě chatu na vodě. Někde daleko od všech, aby jsme měli tam klídeček a pohodičku. To by se možná udělali s někým projekt. Sejba říkal, jsou ostroví, že bychom udělali, ale jsou ostroví bylo taky velký, abych udělal jenom prostě jednu chatičku prostě na vodě. Víte co, takový. Oni to dělají. Čína. V Číně jsou prostě takový ty. Zrovna to bylo v Top Gearu, že prostě měli velký molo a z toho mola. Easy, já jsem to říkal, že vyhraju, ne, samozřejmě jsem to nevěděl, 28 mega do mý kapsičky a z toho jsem dal 10 mega já, takže jsem vlastně vyhrál 18 mega v profitu, paráda. Tady teda bychom si udělali prostě nějaký velký molo na oceánu a tam by se prostě si vybudovali nějaký menší domeček. A udělali bychom si prostě pruty, oenchantovali bychom si pruty a to. A prostě bychom třeba lovili ryby. Prostě bychom lovili třeba jeden díl ryby a takhle bychom si prostě udělali takovou mořskou chatu. Uvidíme. A to by teda bylo všechno z dnešního let's play, já doufám, že jste se bavili. Napište mi teda názor na tyhle shadery. Pokud byste chtěli s něčím pomoct nebo podpořit, tak napište dolů do komentářů. To by bylo všechno, mějte se krásně a u dalšího videa zase. Ahoj!